Dobročinný závod Spartianská pětka je zpátky. Pokud by mohl, na jeho start by se postavil i 11-letý Jakub. Dokud to bylo možné, pravidelně sportoval, stejně jako my. Nyní ale bojuje s akutní formou leukémie. Právě jemu běžci třetího ročníku běhu stromovkou letos pomohou. Ukažte své spartianské srdce a zaregistrujte se na webu hcsparta.cz/pětka.